Tak, jsme tady. Ahoj. Je tady strašně moc plakátů. Jdeme dovnitř. Dobrý den, vítáme vás na Rock and Sen, první den. A občas právě tady, na co jdeme? Edward Chep, C60. Nemají to Foundation tady? Tady můžeš vyhrát lístky na rok 2012. Tady to píšu. Dáš kupon do nějaký krabice a můžeš vyhrát na 2012. To je nějaká kartička? To je kartička? Co to je? To je možná na placení něco. Ne, to by mělo být CDčko. To je malý CDčko. Takový to useklý, no jasně. Tak to není CDčko. Tam je hlavní stage, kde budou Foo Fighters. Je. Pecka. Simonka telefonuje lidi. Jedna stage. Nějaká soudkyně. Potí lidi. A je druhá stage. A tam ještě daleko je ještě jedna. Christmas decorations. That's so bad. Just to get a few bucks, then you should wait. Wow.
Can we be the walking girl? I guess that make it easy. Oni si přivybrali. We'll be right back.
normálně velký pódium. Troška retra. Sonic. Automatic. Tak jsme tady před obrovskou hlavní stage, kde byl Foo Fighters. Dáme si pivo. Simonka studuje už zejtřejší památky. A je prostě pohůdka. Pohůdka. Začíná za 10 minut. Hanka Zagorová tady bude. Malujeme obrázky. Hanko, několik tady má lidí, Hanka, ty váš. Pani Hanka, až do zádu lidi. Je honeymoon. A říkají jí medový měsíc. Dáme B Hanka. Hanka Zagorová. Já musím tančit, že these are my favorites!
I don't want you to look at me right now.
obra. They see, not as deft as they see.